Čego? Já vás vítám u mýho nového videa. A tady to je vlastně první díl mojí nové série, která se bude jmenovat Minecraft, ale každý díl získáme jeden advancement. A jak z názvu vypovídá, tak prostě každý díl získáme jeden nějaký advancement, no. S tím, že v tady tom prvním díle, tak náš cíl je získat kámen, protože to je úplně první advancement a vlastně to bude jediný, co zatím budu muset udělat, no. S tím, že tady ty díly, tak ty teda budou rozhodně kratší, minimálně ty první. A celkově to má být spíš takový doplňující k té mojí hlavní sérii. A já tady už jdu kopat dolů, ať to nějak neprotahuju a bude konec prvního dílu, no. Jo, tady mám kámen a hotovo.